Čau, tady Danek a dneska si povídíme, proč jsem v posledních týdnech nevydala videa. No, tak je to hlavně kvůli tomu, že není vůbec co točit. Akorát, že příští týden mám pro vás přichystaný vlog. To je tak jediné. A to bude... Uvidíte, co to bude, ale bude to opět vlog z zajímavého meče. Budu se potom snažit ještě udělat nějaké vlogy z Interu, ale toto spíš bude kecací video o tom, jak vlastně, proč teď vůbec netočím videa. Si, že končím na YouTube a abych vám řekl pravdu, ne, na YouTube fakt nekončím. Nemám k tomu důvod, mě to baví natáčet videjka, ale prostě není co točit, zároveň jsem nemocný, takže ono není prostě co točit. A jestli máte nějaké nápady, co točit, pište mi to hnedka do komentářů a zkusím začít točit ještě nějaké hry. Skyblock nemůžu z důvodu toho, že skončil. Jinak na streamech, na TikToku streamujeme teďka Fox Crew, tvoj Minecraft server na survival. No, takže tak. Tady vidíte, já jsem nemocnej, ale tak neznamená to, že končím na YouTube, jo? To mi už několik lidí psalo, že si jsem skončil, proč nevydávají videa, proč nevydávám videa. Už jsem asi nějaký 2 týdny bez videa, což není co točit. Tak vám to řeknu. Ne, že by byla zima, ale zase každý zápas Karvina se mi fakt nechce točit. Mám pro vás připravený vlog z Karviny, jakože ze zápasu Karvina Slavie Praha. Potom ještě jeden vlog a to bude výjezd, to se můžete těšit. A pak ještě možná něco z nadstavby. Uvidí se, jestli skončil v prostřední skupině nebo v té dolní, že jo. To záleží, jestli budu třeba hrát třeba proti Budíkám, tak nevím, jestli si bude chtít točit, ale budu se snažit nejbližší dobu natočit něco z Interu, prostě i nějaké challenge a tedy. Viděl jsem, že se vám líbilo video z tému kopačky versus, nevím co to bylo, Sportissimo asi, teď nevím. A budu chtít po Nikolasovi ještě jednu odvetu. Takže takhle vám to řeknu, budu chtít po něm odvetu, uvidíme, jestli se nějak domluvíme na čase, ale nejspíš jo, a když ne, tak když tak natočíme, to je něco jiného, že? No, toto bylo jenom informační video, že nekončím na YouTube a teďka se s vámi rozloučím. V nejbližší době by mělo vyjít video, to vám řeknu, v nejbližší době by mělo vyjít video. A zatím, čauky.